Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. I dnes mě vidíte, že natáčím z počítače. Možná je to pro vás trošku divné, říkal jsem, že budu natáčet z PlayStation, ale dnes je to speciální. Tady byste měli vidět z webové kamery. No a jdeme na to. Co jsem vám chtěl říct, nedávno jsem měl ovladače, že jo, s kterými se ovládá normální Minecraft. A ty mi tak nějak selhaly. Oba dva, když se nabíjejí, tak se normálně jakoby nabíjí, pak je vytáhnete, chcete je zapnout a úplný prd se stane. A proto vám chci ukázat dneska speciální věc. Čekejte. Já natáčím z pomalého počítače, takže to možná bude blbnout hodně. Vidíte, že asi že se mi vrtí jako ten napsaný tady. A počkejte. S3 ovladače. Ta S3 ovladače Bluetooth. Já sice se říká, že jsou dobrý jako ty s drátema, ale mně to přijde jako totální blbost. No a pokud mě dobře znáte, tak já mám rád jedovatou zelenou. Ježiš, to se zaseká jak něco. No, vidíte. Tak já mám rád jedovatou zelenou a tohle je přesně ten, který si chci neskutečně koupit. Přeju si ho k Vánocům a fakt jakože ho i potřebuju. Buď to budu mít dva, mi přijdou, nebo jenom jeden. Se uvidí. Počkejte, tak rychle. Je to hrozně pomalé, že se omlouvám. Doprava zdarma do. Tady ho vidíte, měli byste ho vidět docela dobře. Mně se strašně líbí ten design celého toho ovladače. Koukněte na ty tady čtverečky, kolečka a to je to hrozně hezky udělaný. To dalo jsem IMDčku, když jsem na to klik. Počkejte. To vážně pomalé, za to se omlouvám. Tak, tohle je přesně on. Mně se strašně líbí, je to fakt hodně dobrý ovladač. Čekejte, já tady... počkejte, já vám na chvíli stáhnu obraz, možná na chvíli budete vidět trošku jinde. Tak, jdu vás dát nahoru. Ježišmarja, to blbne. Ten počítač je hrozně divný. On je fakt jako blbej. To je prdu počítač. No, tohle ale není jediné, co jsem vám chtěl ukázat. Počkejte, než se to načte. Panebože, tak strašně pomalu. Proč? Prosím vás, proč? Vítejte u mě. Tak, čekejte chvíli, já tady musím něco udělat. To nejde tohle. To není možný. Pak se za to moc omlouvám, bude to akorát zdržovat Pardon. Zdržovat to video. Nejradši ten počítač. Teď jste viděli možná něco. Můj strop. Ten není nějaký straně zajímavý, ale tak. Chvíli počkejte. Je to vážně neskutečně pomalý. Takže až dneska jsem to nějak řešil zvukem, mě to našlo nastavit. Víte, chviličku musíme ještě počkat. Jo, vy už byste to měli vidět, co myslím. Tyhle ty ovladače, tak fungují úplně v pohodě. Jsou to PlayStation Movie, je to dělané speciálně tak, že máte kamerku ještě, tu vám pak, když tak můžu taky ukázat. A ta kamerka máte ji danou nahoře vlastně na televizi a ty ovladače svítí takový ty bambulky. Jo, přesně to je ono. A ty bambulky svítí a ta kamera to zabírá a ten váš pohyb, jakoby, dělá to ten pohyb, který děláte vlastně těma pálkama, tak to dělá na té televizi a k tomu je třeba jedna hra, já vám ji přinesu ukázat.
jsem zpět. Tohle je ono, Sport Champion. Je to teda skvělá hra, vidíte, že tam jsou sporty, je to právě ovládání tímhle s tím. Nevím, jak dobře to vidíte, já tady jenom podle zkusím nastavit tak, abyste to viděli. Hra si myslím je skvělá. Ty ovladače za ty prachy 100% stojí, myslím si. Se ségrou to hrajem, je to fakt boží. A tam. Tohle to vlastně je víc verzí, jsou tam ještě lyže, v té jedné verzi golf a hrozně moc jiných. Tady je vlastně diskový golf, což je z frisbee. A tady máte volejbal plážový, ten jsem právě dohrál na Silver Cup. Pak tady gladiátorský zápasy, jsou skvělý. A tohle co hrála se hra, to je, jak se tomu říká, něco na P. Petang, ano. A tenis, tenis je taky hodně dobrý. Tady odložíme. Jestli jste si všimli, tak tady mám plišáky, tak můžete je pozdravit všechny tady najednou. Tak, to je všechno IKEA. Je moje, to udělám rychle. I když tam nikdo nekouká, tak. Teď, co bych dělal? Já to tady možná ukončím. To bylo takový special. Ještě vám můžu třeba ukázat, já nevím. Já jsem chtěl natočit, protože já teďka nemůžu točit, ségra je nemocná. A vlastně tenhle týden ještě bude doma. A až po tomhle týdnu jde do školy. A pak přijdu vždycky domů a vlastně přijdu vždycky domů a že já jsem taky teďka nemocnej a přijdu vždycky pak domů příští týden a to už bych měl být doma sám, takže vytáhnu foťák, hodím ho na stůl a natočím pro vás video první z Minecraft Survival na PlayStation 3. Strašně se těším. Jinak, ale vám musím ukázat, tady přináším počítaček. Jo. Takže asi moc nevidíte ten, ale tady mám mobil. Úžasnice. Ale dneska jsem si stáhl 0.13.0 nejnovější verzi. Dozvěděl jsem se, kde se to dá přesně dělat, přesto se to dá dělat a ukážu vám na to možná i návod. Je to jen na mém času, hlavně zkusím si stáhnout nějakou apku, abych si mohl natáčet obraz vlastně toho mobilu a natočil bych po vás i něco z Pocket Edition, protože mi to nepřijde jako špatný. Ta 0.13.0 je tak neskutečně dobrá. Pokud já zapnu mobil, tak vám to ukážu. Už jsou tam i redstone obvody, nejsou tam písny, to pro obdivovatele písny asi bude šok. A vidíte? A v té verzi už fungují servery. Dneska jsem pařil Survival Games a je to úplně neskutečně dobrý. Nebo jako neskutečně počítačový, lepší. Já jsem pro vás chtěl točit z toho videa, jenže jsem měl tady Bandicam a ten natočí maximálně 10 minut. To mi připomíná, teďka budu to pak muset stopnout. Má to 1%. No tak rychle. Chci vám aspoň ukázat, prosím, tohle. Pardon. Vypal se. Jak říkám, nabiju si ho, stáhnu si nějaký program na ní a nebude problém natočit pro vás něco z Pocket Edition. Mám neskutečný seed, mám hrozně nových seedů, takže by to mělo být pro vás to. Pardon, pro vás to asi nezáživný, já jsem chtěl jenom něco natočit, něco vypínat. A bych vám ještě tak ukázal. Asi něco už. No, maximálně třeba, ano. Vidíte, co vám ještě ukážu? Já to tady budu muset já vám jenom ukážu tohle. Tady vidíte modrý ovladače, ty se mi taky páčily, ale já mám fakt rád zjedovat tu zelenou. Tak já se s vámi musím rozloučit, ten Bandicam točí maximálně 10 minut. Já jsem vám tohle video udělal, nudil jsem se a musím se loučit. Čau lidi, moc se mi to líbilo a čau.